Je tam, pane kancléři? Koho myslíte? Je tam? Je. Neumíte si představit, kolik toho nesu. Vyčítají mi, že jsem postupoval neústavně. Že jsem kapituloval bez toho, abych se poradil s parlamentem. Ale já jsem to tak udělal schválně. Vzal jsem to na sebe právě proto, aby jednou bylo možné říct. Neudělal to podle ústavy, takže to neplatí. Ta Benešova kapitulace nic neznamená. Jak to, že nic neznamená? Německé tanky jsou v Bruntále. A Hitler míří do Varu. Co chcete dělat s tím, když velmoci rozhodnou o vás bez vás? Pane prezidente, pral jste se někdy jako kluk? Dostal jste někdy ránu? Nechcete se, doufám, prát. Kdybyste se pral, věděl byste jedno. S tím, kdo je silnější, často vyjdete jenom, když ho donutíte, aby si vůbec nezačal. Nedostanete po hubě jenom proto, že si ten druhý řekne, že to nemá cenu, chápete? Střílet, to je to jediné, co jste všichni schopni dát dohromady. Ale přesně na to on čeká, aby mohl pozabíjet vaši matku, ženu a rodinu. Vy to pořád překrucujete. Porážka neznamená smrt lidí, je to smrt myšlenek. Mimochodem, vy jste se zabil úplně sám. Stáhnul jste gatě dřív, než v Bavorsku vůbec nabili. Nemůžete mě urazit, protože nevíte, co říkáte. Já nepovedu národ na jatka kvůli prázdnému hrdinství. Pane prezidente, o čeho si myslíte, že armáda je? Nač si myslíte, že má stát armádu? Pane plukovníku, já bych doopravdy... Armáda je tady od toho, aby ukázala lidem, kteří se na to nehodí, že umírání za vyšší princip má smysl. Smysl má život, podle mě. A když ta armáda schodí, budou mít v každém domě, v každé rodině hrdinu. Muže, na kterého se ještě za 100 let bude vzpomínat jako na hrdinu. A budou cítit bolest. A budou cítit obdiv. A miliony takových bolestí a obdivů, to tvoří dohromady národ. Když lidem seberete jejich hrdiny, pomelete je do jitrnic. A z národa vám zbyde akorát tak obyvatelstvo. Já nemohu bojovat bez spojenců. Pokud nechápou, v čem je síla spojenectví, tak musím počkat, až jim to dojde. A celý národ musí počkat s vámi? Samozřejmě. Bude to zápas na mnoho let. Jsem první, kdo ho s Hitlerem vede a já v tom ty spojence vyválím. Budou se přede mnou stydět, jako se ještě nikdo nikdy před nikým nestyděl. A co když až tu válku za ta léta vyhrajete, bude pozdě? Vaše velký slavný vítězství nad Adolfem Hitlerem bude k ničemu, protože lidi si budou pamatovat jenom to, jak se v roce 1938 podělali. Na rovinu, pane plukovníku, nestane se jim to poprvé. Víte, co já si myslím? Že kdo se jednou podělá, zůstane podělaný na pořád. Doteď měli lidi před očima nás legionáře jako hrdiny. Jako živou odvahu zádech. Tohle jim teď berete. Teď budeme srabit, co jenom krčili ramenama. Od teď už nebudeme odvážný národ. Od teď budou jen svináčkovský dumar, co se jim vyplatí, co bude pro ně výhodnější. A když dojdou k tomu, že bude výhodnější se podrobit a plazit se po kolenou, tak to udělají. Protože jich pan prezident to udělal taky. Musíte pochopit, že tady se nehraje o duševní zdraví jednoho národa, ale o to, kdo bude vládnout Evropě a jestli to bude vládnutí snesitelné. Vy pořád řešíte celý svět. Přece jste to tady vybudoval. Teď to vraždíte. Jistě. Vraždím. Pane plukovníku, máte děti?
Mám 3 syny. Jak se jmenují? Igor, Jura a Pavel. Jejich fotky máte? Já děti nemám. Měl jsem tuhle republiku. Když vám řeknu, že byla mé dítě, nebudete mě, doufám, podezřívat, že chci být sentimentální. Chápejte, co dělám, pro mě nebude bez následku. Vraždím své dítě a vím, co dělám. Vy nejste normální člověk. Ani vy ne. Můžeme pro ty lidi spolu udělat jenom to, že jim to na sebe nepovíme. Pane plukovníku, vy máte rád box a nerad šachy, vidíte? Válka je jako box. Ne. Válka jsou šachy. A život taky. Jestli se životem jenom proboxováváte, nedožijete se vysokého věku. Slyšel jste někdy dělo? Poslouchám teď názory boxera. Ale za dveřmi téhle místnosti začíná svět, ve kterém poroučejí lidé komplikovanější než jste vy. Jste úplně vedle, když to vnímáte jako spor Beneše s Hitlerem. Tohle je spor Hitlera s celým světem a s vesmírem a s Bohem. A můj problém je jenom v tom, že to kromě mě nikdo nechápe. Vám vůbec málo kdo rozumí, co? Já taky chci válku, možná, že víc než vy. Jenomže k té vaší válce se národ musí prokapitulovat. Ano, náš národ čeká těžký úkol. A bude to muset všechno snést a zůstat přitom demokratický. Jenomže to žádný národ nevydrží. Nevěříte národu? Nevěříte sobě? Zase to bude trvat 300 let! A Češi nemají morální sil na zbyt. Osobně jste už zničil. Každý se ničí sám. Vaše válka dnes končí, ta moje začíná.